Tuzo ze Šifrýka a dneska do Šifrýku z Minecraftu. Dneska lidi tady máme takovou jednu zajímavou mapu, která se jmenuje Mirage Tower Defense. Tahle ta mapa je v podstatě o tom, že je to prostě klasický Tower Defense. Jelikož jsem tu mapu viděl, tak jsem si říkal, hele, jelikož já a Maki máme strašně moc rádi Tower Defense v Robloxu, víte to moc dobře, když koukáte třeba na videjka z Robloxu na mém Robloxovém kanále, tak prostě moc dobře víte, že hrozně moc rádi máme Tower Defense. A jelikož jsem viděl prostě, že je Tower Defense mapa v Minecraftu, tak jsem si řekl, že prostě to chci vyzkoušet, chci si to zahrát a chci to i z toho něco natočit. Takže já doufám, že se vám bude velký líbit, že se vám ta Tower Defense mapa bude líbit. A pokud jo, tak už hoďte like, a jestli chcete pokračování, tak tam hoďte ten like, ať to vidím. Prostě ať tam je třeba například 800 lajků a jenom se to pořádně vrhnout. Takže tady máme teda start, musíme teda vlézt tady dovnitř za zajímavý lobby, aby se přiznal. Že už teda to, jak tady máte prostě ty tvůrce, kteří to prostě vytvořili. Jeden tady teda jí takhle hezky sušenky, druhý tady teda kouká na televizi, kde tam máte nějaký teda nějaký noviny, Minecraft News. Uvádí tom Enderpig. Tady máme někoho, kdo tady furt neustále skáče, což je zajímavý. Nějaký tady někdo něco čte a někdo tady spí. Je to fakt zajímavý lobby, ty kráso. Nicméně teda tutorial byl explainovat, protože tady bude nějaký možná i tutoriál, nebo já nevím, ale prostě je to klasický Tower Defense, pokud nevíte, co je Tower Defense, je to klasika, že prostě máte nějakou zónu, kterou pro... To protect the end of each level by using towers to beat waves of enemies. When enemies reach the end, you lose a life. You lose if you run out of lives. Right click the shop to use it. And shift left click items in the shop to buy them. Jasný. The first three pages have towers. Page 2 towers are unlocked by beating levels. Page 3 towers are unlocked by finding secrets and completing challenges. Oh. The fourth page is where you can buy traps. Each trap can only be used once. The last page consists of various free items for your convenience. Most towers hit single targets. But some towers attack in an area of effect and can hit up to 3 enemies. Buy a tower to continue. Jasný, ok, tak já vám to nějak plus minus vysvětlím. Jenom, že prostě tady můžeme v obchodu nakupovat nějaký prostě věže, chápeme se. Ty věže budeme potom pokládat různě tady na tom zeleném, no světla zeleném místě si aspoň předpokládám. A jednoduše, o co jde, teda budou chodit nepřátelé, odsud tady z toho zespavnou po té cestičce až tamhle do toho konce. O tom je Tower Defense a my musíme jako pomocí těch věžiček, pomocí těch tavrů vlastně zničit ty nepřátele, chápeme se. Takže asi tak, jdeme si teda koupit nějakou věž, máme tady teda dvě věže, jedna je teda Sheep Tower a druhá je Air Tower. OK, pak tady je teda další, stránka, kde teda máme nějaký věže, který jsme si ještě nevremkli a na třetí stránce, což je teda tečko, tady, tak tohoto jsou věže, které si můžeme odemknout pomocí, když zničíme nějakou challenge, nebo uděláme nějakou challenge, nebo uděláme nějaký prostě bonusy prostě v této hře, tak se nám odemknou, což je paráda. Nicméně na čtvrtý stránce tady máme potom teda ještě nějaký teda trepky, jako bombu, poison water a takhle, prostě to je takový ty věci, které si můžete koupit jako jenom jednou a chápeme se tady stop, ale teda dokonce koukám zajímavé věci, no. Takže si koupíme teda asi Sheep Tower. Cooldown je teda fast, nebo air tower, když air tower to bude asi jenom na ty vzdušný, jakoby, no, takže já spíš vezmu asi sheep tower, máme teda ještě 20 goldů, tak si koupíme. Ok, no, takže máme to teda položit mu dáčko sem, tak to položíme sem, Ok, máme to teda takhle flaknout. Using these two items, you can sell and instantly upgrade towers. You can also fast forward in this map. Right click with this item to change the gameplay speed. Jasný, takže hele, máme tady teda tohoto, tím můžeme teda healovat ty věže, jo. Nevím teda jako proč, hit the tower while holding this. You don't have enough gold, you need 20 gold. Ok, 20 goldama je můžeme když tak jako vyhýlovat, ale to tím nemusíme. Nicméně, pomocí tohohle můžeme upgradeovat nějaký ty věže, tím je můžeme prodávat, to nebudu moc dělat, no moc to dělat nebudu. A ještě zároveň máme taky ještě fast forward, že můžeme tu mapu celou urychlit. Jakože, aby to bylo rychlejší, aby to tady nebylo taková prostě třeba nuda, chápeme se. Nicméně já tady dám ještě air tower. Oh, tak ten je hustej. Ten se mi teda hodně líbí, teda ten pejsek, ten je hodně mega hustej, to si vyfotím, ten se mi líbí, no dobrý, takže toto bychom měli a můžeme dát tady teda krásně, že next wave, nebo co máme mu teďko dát, jo počkej, já mám to teďko zrychlit. The advice speed for newcomers is the normal speed, okay. But basics have been covered now, you'll learn more as you play,
Begin a wave by pressing the next wave button. Survive 7 waves to complete the tutorial. Chápu. Jasně, takže máme teď dát teda next wave. A prej teda bude 7 wavek. Nicméně teda Sheep Tower už tady krásně teďko teda je zabíjí. Což je paráda. Nevím, jestli teda i ten Air Tower je teda zabíjí, jo. To teda jako nevím, ale vypadá to teda, že zatím teda jako krásně ta ovečka je krásně zabíjí. Takže to vypadá dobře. Okej, počkej, máme takový zoom out. Cože? Okej. Můžeme takhle si tak odzoomovat, to je hustý. Okej, a získali jsme teda 3 goldy za to. Ne, že ne, je docela málo, ale okej, počkej, takže já si asi možná koupím ale Sheep Tower a vezmeme asi teda 2 Sheep Tower, jo? Dáme si jednu sem a druhou dáme sem. Prostě proč ne, hej, dáme next wave a rovnou bychom to teda mohli nějak teda zrychlit, aby teda začali teda chodit nějak rychlejc. A počkej, hele, protože můžou to ty nepřátelé teda jako spawnovat nějaký, nebo že z nich můžou vypadnout nějaký věci. Tady z něho třeba vypadlo srdíčko před chviličkou, jste mohli vidět. Zajímavé. OK, koukám, že už mám 93 goldů. OK, tak to je hodně hustý. Myslím si tady, že budeme asi upgradeovat, hele, tak upgradeneme tady tu Sheep Tower. Nebo počkej, můžu jí? Fakt nulní. Za 25 goldů můžeme jí upgradenout, jo. Oh, tady vidíte, jak ona jako daleko dosáhne, tak to je hustý. Hele, jak prostě jí má jinou barvu hned, ne? Tak upgradeneme i tuhletu a upgradeneme i tuhletu, teda ovečku, paráda. Tak a teďko mi jenom řekněte, kolik stojí další upgrade, je 45 a to je increase damage, takže bude mít větší damage. Tak dáme i tady tuhletý a má červený. Oh, kolik má teďko dál? Za 60 goldů je další to upgrade. Ale OK, pokračujeme dál, hezky to tady můžete krásně rozjet. Dáme zase speed, máme už třikrát větší speed, jo, ty kráso. OK, co to je? Next wave už se nám takhle hodilo teda jako do inventáře, takže nemusíme klikat tady na tohleto. Což je docela dobrý, hej, ne, že ne? A já dám rovnou upgrade i týhletý a jdeme dál. Čtvrtá wavka, máme dát 7 wavek by the way, jo, aby jsme teda porazili tohle ten tutoriál, což je teda jako pohodička, abych se přiznal. Počkej, proč mám 500 goldů najednou? Co se sakra děje, dáme si upgrade rychle, hele, šup, upgradey, šup a za kolik je další upgrade? Jo, to je maximální level na tý Sheep Tower. OK, tak můžeme jak je oranžovej ten pejsek? Teď je červený. Kolik potřebuješ, sakra? Ještě 300 goldů, aha, no tak OK, tak nevadí. Tak 300 goldů, no to je v pohodě, hej. Dáme další waveku, parádička. Potřebujeme 300 goldů a máme to. Ale možná to ještě zrychlíme? Speed 4x, dobrý. 4násobný speed, ty kraso. OK, máme 235, ještě pokračujeme dál. Potřebuji ještě ty 300, já chci vidět finální formu toho psa. No tak. To je 6. wavka, neříkejte, aha, máme to. Yes, je fialovej, hezky vypadá. O, oh, paráda. Jen nevím teda, jestli teda dává přímo damage přímo jim, ale tak budeme v to doufat, jo, chápeme se. Takže tak, tak to by bylo teďko poslední wavka, wavka číslo 7 právě teďko přichází. Nicméně máme tady teda ještě Ice Tower, ale tu teďko kupovat zatím nebudem. Já si zatím teda koupím tady další ovačku. A můžeme ji krásně ještě vylevlovat. Tak, jdeme dál, pokračujeme. Takže poslední wavka. Jo, to se na to hodně zvědavý, ty kráso. Zatím to jako dáváme úplně v pohodě, boj, ty ovečky tady úplně krásně dávají. Úplně bez problémů. Nádherně. Je mi škoda, že se vám neukazuje, kolik těch monster ještě zbývá. Víte, to bylo celkem jako fajn, kdyby vám to ukazovalo, ale bohužel neukazuje. A už je konec. Paráda. OK, takže toto je teda jakože konec tutoriálu a teďko se konečně vrhneme na nějakou normální mapu. Takže jdeme teda do lobby. Did you know some enemies hide their health until they are attacked? Cože? Zajímavý. Co? Nevím, co to tady je tady s tím Stevem, dobře. Co máme tady? Archimenty, difficulty si dáme samozřejmě medium. The advice difficulty is for beginners is easy. Já dám medium, já mám rád prostě tower defense, takže chápeme se. Tak, OK, a máme ji teda tady sem, aby jsme teda si konečně zahráli. Oh, zajímavý, to se nám možná za chvilku potom odemkne. Postupem času si myslím.
OK, Towers. Here you can find information about Towers. Jasně, tam jsou informace o těch věžičkách. Tohle ta mapa vypadá hodně hustě, se mi to jako celkem líbí, jak to tady jako je postavený všechno, víte co? To je mega. Enemies here you can find, jo, informace o těch nepřátelích. A tady dáme teda jakože play. Takže konečně jsme teda v nějaký tý síni, kde máme asi nejspíš mapy. Dobře, level 9, jasně, to nějaký vesmír tam byl. A jdeme teda do levelu 2, level 1. Tak jdeme do levelu 1. OK. Já jsem na to připravený. Teďko jenom mi řekněte, kde můžu kupovat teda ty... co se děje, sakra? Advance, enemy towers. Heal tower tady máme dokonce. Oh, dobrý den. Heal tower, damage minus 1 to dává. Dobře, to je zvláštní. OK, shop. Dáme tady teda šípku. Hele, já vezmu ještě dvě, vezmu si 4. Odsud se začnou teda spavnovat, takže dáme jednu sem, sem, sem. A zatím takhle, jo. Takže dáme next wave a uvidíme teda, jako, jestli teda to takhle bude fungovat nebo ne. Já doufám, že jo. Takže zatím to teda funguje, koukám, dáme heal. Upgrade si tady dáme do těchhle těch krásných, no, chápeme se. Oveček, jo, to je to slovo podělaný. No a pomalu ale jistě to takhle začneme upgradeovat, potom teda budeme kupovat i nějaký jiný teda, aby jsme to takhle krásně měli, že jo, ještě tohoto upgradenem a tuhle upgradenem, tak a můžeme si rovnou jít koupit teda nějakou další. Něco si mi budeme kletu, too expensive. Price za 75, ty kráso, no tak to potom teda zkusíme, hele, další wavka, prosím, děkuji. Potřebujeme peníze, hele, počkej, 75, beacon. Makes invisible enemies visible. OK, to by jsem asi měl dát. Jo, protože tahleta věcička teda bude dávat evidentně, nebo bude objevovat nepřátelé, kteří jsou prostě neviditelní, chápeme se. Takže to dám asi tady. Ukaž mi, jako kam až to dosáhne. Počkej, you can also interact with towers that don't have any entity. Just hit the top of the block. Maximální level, počkej, takže můžeme vylevelovat nebo ne? Jožičko, vidíte, jak to vidí, jako kam až to dosáhne, jo, takže aspoň tady to můžeme potom zničit, tak to je zajímavý. OK, mám ještě nějaký goldy, tak já si tady teda koupím, teda Ice Tower. Zkusíme si teda koupit Ice Tower a dáme to třeba sem. O, sněhulák, to by mě fakt jako nenapadlo. Jinak nevím osobně teda, kolik wavek tady momentálně teďko budeme mít. To se teda přiznám, že fakt jako nevím. Dáme si to trošičku urychleně. Dáme teda krát 4, asi si to dáme, prostě to nejrychlejší, co vůbec jde. Protože aspoň to bude fakt jako rychlejší, bude to rychleji utíkat. A bude to fajn. Tak, tohle jsme teda upgradeli. Paráda, rovnou dej další wavku, prosím, děkuji. Tady máme nějaký skeletona, dobrý. Jako zatím si to teda jako v pohodě dáváme, jo. Tady máme další level up, ještě bychom možná mohli vylevovat tady tu ovci, kolik ona potřebuje. 60 goldů. OK, tady a ona už má maximální level, paráda. Socá divím, že má jako jen takhle těch 60, jako to je jako docela levný, jako ne, že ne, jako. Tak, zatím ty zombíky úplně v klidu dáváme, úplně v klidu. Totálně, nemusím se vůbec teď jako ničeho bát, díky bohu za to, ale myslím si, že stejně za chviličku tady bude procházet, že budu se dávat nějaký věci ještě sem, protože mi neříkejte, že to jen tak tady prostě takhle jako bude. Hej, Fire Tower! OK, za stováka si můžeme koupit Fire Tower, tak to Fire Tower dáme třeba sem. Dobře, Blaze Rod, no Blaze tam je, ne, teda, takže... To bylo celkem zajímavý, už teďko mu tady teda chodějí, wow, obrnění zombíci, to už není moc dobrý. Vylepšit tohleto a vylepšíme rovnou i teda tady tohohle, blaze. Možná i Ice Tower bychom možná mohli vylepšit. Tady se to vylepšuje takhle tím stylem. Zajímavý, kolik ona potřebuje, 150 na další. Dobře. Tak, pomalu to tam hezky zabíjejte. Úplně v klidu, nikam se nestresujte, prostě to tam zabijte. Tak, rovnou další wavka. A máme 190, tak hele, upgrade. O, konečně máte i tu pumpkinovskou helmu, paráda. Můžu vylevovat, nemůžu tohoto ten beacon, to je škoda, že to nemůžeme vylevovat. Hele, teďko už jsou neviditelný, vidíte to? Jo, už jsou neviditelní zmrtci a už tady krásně teda zabíjí i ta Fire Tower. Jo, Tower have a TCC time without, Wither Tower unlocked. Oh, odemkla se mi ta Wither Tower, tak paráda.
Vylepšíme tohleto. Kolik potřebujeme na tohleto? 350? OK. To je docela dost, ne? Že ne? Jako. Tak to můžeme vylepšit teďko, už na to mám peníze. Tak, ty kráso, hodně hustý, to už mám možná maximum. Jo, to je maximum, nice. OK, tak teďko budeme vylepšovat teda Ice Tower, jo, aby jsme to měli. Ty kráso, ty to tady prochází do hajzlu. To není dobrý. Počkej, zpomal, no, tak... Tak jako jeden mi prošel teda, jako to není moc dobrý, ty kráso. Měli bychom teda pomalu, jestli tady začít dávat tady i tady teda věci. OK, ha, počkej, nový se mi vodemkli. Support tower a... Decreases cooldowns of enemy towers, for nearby tower. Witch tower, OK. A tam byla ta Wither Tower. OK, dočkej, já koupím teda tyhle Sheep Tower 2. Ty si dáme... Asi sem. Totálně si je vylepšíme úplně totálně jako na nejvíc. Co to jde? Paráda. Aby kdyby náhodou někdo prošel prostě tak, aby to prostě po něm instantně začalo střílet. Potom bychom teda mohli koupit Fire Tower 1 sem. Mohli bychom koupit... No ještě jednu si dáme sem, proč ne? Ona bude mít určitě velký, teda jako... Chápeme se prostě jako... Už to bude moc vidět daleko, teda aspoň teda já si teda myslím. Se to teda tak nevypadá, no pokud to ne, tak to už tak prodáme, no. Teď to vypadá, že by to mohlo dosáhnout jenom sem, což je pěkně na prd. No, je to tak. A tak já to rovnou prodám, když už to mám takhle začátku, jo. Jo, chcem to prodat za 75 goldů, no aspoň něco, jakože jo. Jo, ale tady je to v pohodě třeba například, jo, že to bude tady do toho dávat ten damage, takže to bych možná tady asi nechal, nebo, hele, prodáme to taky, jo. Bohužel jsme teda promarnili prachy nějaký, ale nevadí. Support tower ne, a tak potom tohleto můžeme ještě koupit, nebo ten Ice Tower, Air Tower. Uvidíme, co to je ta Air Tower, jako zatím teda jsem Air Tower jako neviděl, že by jako nějak jako něco to dělalo, tak nevím, jako no. Ale Air Tower podle mě bude mít velký teda ten dosah, asi ne. Počkej, to se rovnou můžeme kouknout. Range, average, nebo ještě něco jiného, average. Degree cooldown, tak ne, tady má ten support tower je far, no. Toto je range average, jasně, no, když má average, tak to je opět taková jako klasika, že tak to je pěkně naprt teda, no. No tak to dáme teda momentálně teda sem, aby se neřeklo. Tak, takže máme tady teda pejska a můžeme pokračovat dál. To jsem nechtěl teda udělat zase, boha. To si musím dát do háje, to se mi začíná nelíbit teda, jako abych se přiznal, tady ten zoom out. Tak, další wavka, můžeme to hezky zrychlit, tady tohoto můžeme krásně vyupgradeovat. Sorry, pejsku, já jsem neviděl, že nemám peníze, nevadí. Kolik potřebuješ peněz, sakra, 200 goldů, jo, aha, no, tak to je pěkně na prd, tak nevadí, hele. Teď už to je, tak. A tím teda jako to jede celkem rychle, ne, že ne, další waveku poprosím. Tak. Ty krásy, to tady pojede teda rychle, hele, šup, 220 goldů teda potřebuji na tebe, jo. On tady bude freezovat teda, hele, pojď, upgrade, možná už to teda finále u tebe, jo, je to finále, maximální level už, jo. No, co se dá dělat, hele, tady máme nějaký coiny, děkuji, 100 coinů, počkej, on mi 100 coinů, ale 100, ukradli, no do háje, takže fialový nesmím brát, jo, aspoň vím, co teda nemám brát, to by fakt jako nenapadlo, že tady bude něco takového. To by... Cože? Oni mi zničili ty... No tak to počkej, oni mi to zničili, ty kráso, to nejmoc dobrý. Raz, dva, tři, OK, jdeme rychle dopředu. Rychle dopředu, rychle to tady postav. To by mě teda fakt jako nenapadlo, že by to takhle tady teda zničej, jako jo. To by mě fakt jako nenapadlo. Pojď, v pohodě, dobrý. Další wavka je hotová, takže jsem rád, jo, nej to jako v tom stylu, že by mě porazili. Fakt, kolik máme wavek? Teď máme waveku 13 už. Co tady probíhá za toho? Ty kráso, ne, on mi projde, on mi prošel do hajzlu. Tak zase musíme tady jít asi něco koupit, ty kráso, tady budu muset fajn něco nakoupit. Na féra, takže Ice Tower a Sheep a Fire tady dáme, hele. Tady dáme Ice, Fire a klasickou Sheep, OK. Rovnou to vyupgradí. Už nemáme 75, tak toto aspoň upgradeím na max. Tak, rovnou další zase waveku, děkuji. Waveka číslo 14, ty kráso. To je wavek. A dobrý, teďko začínám to tady v pohodě dávat. Je to úplně v klidu. Zatím to je teda úplně v pohodě, díky bohu za to, jo.
Zatím jo, 340 máme, takže bychom možná mohli tady něco upgradenout zase, tak. Tak, je to hezký. Tak, domů dáme další waveku, kolik máme peněz. Úplně v pohodě. Jakých 300 potřebujeme, kolik potřebujeme tady na tohohle, 200, 300? Tak kolik na tebe potřebuji, boha, 300 pade, jo. Už na tebe mám, dobře, mám v finále a ještě potřebuji tady u tebe 150. No to bude v klidu. Co vy tady umíráte furt na začátku, co to tady s váma jako je? No jako nevadí mi to jako jo, že ne, ale je to zvláštní, že jako to dávám úplně jako takhle rychle. A dobrý, zatím v klidu, ale. Tak, upgrade. Já možná hodím sem tu support tower, aby to tam bylo jako co nejrychlejší, jako aby tam... Víte co, support tower, aby, protože ta support tower vám právě snižuje právě jako to, že oni prostě neustále jako nabíjejí, tak to bude to snižovat, chápeme se. Což je jakýhle prasátko. OK, to prasátko rovnou teda nemůžeme upgradenout, já myslím, že jo, to je za 1000 goldů. Aha, aha, tak to by mě fakt jako nenapadlo teda, abych se přiznal, ale hele, čušte na to, jaký to má range, takže pro tyhle ty to je úplně v pohodě, jo. Možná ten range se nám potom jako zase zvýší, jo, ale to asi jak za chvilku. Ale počkej, to bychom teda tím pádem mohli upgradenout ještě tady teda tu Ice Tower. Tak, a co tady je ta věc? Nemůžeme to teda jako nějak třeba jako prodat? Heal Tower is an enemy tower, you can sell those. Aha, to je ten enemy tower, prostě my tam musíme mít, tak to je jak u dementů. To mi celkem jako docela štve, že tam máme jakouhle prostě tower. A tak hol, co se rád dělat, ale vidíte to, jak prostě oni jsou neviditelný, jak prostě najednou potom jsou zvýrazněný. Tady tohle je to zvýrazný a tady tohle je to zároveň ještě zpomalí, což je hodně hustý. No, my teďko musíme teda vydělat nějakou tu tisícovku, aby jsme to teda hodili do toho support tower, do té support věže, chápeme se. Takže to už máme během chviličky. Kolik vejvek, boha? Oh je, yeah, počkej, už tady chodí tyhleti, no tak to není moc dobrý. Ale v pohodě, dáváme to úplně v klidu, možná bude 20 vejvek, jo, uvidíme, hele. Šup, a vědní support tower, takže bychom měli mít teda větší strange. Za 2000 goldů dá ještě větší strange, takže vlastně tyhle ty dva, co tady jsou, tak budou mít ještě větší strangeku, jo, což bude hodně dobrý. Ale nějakých 500 goldů. Ty krásno, no tak to je hodně dobrý. Tady spadlo prostě 500 goldů a já si je můžu krásně jako sebrat. Ajajajajaj. Tady to začíná možná procházet, ajajaj, ale dobrý, zničili to hned tady, což je dobré, to je hodně dobré. Hele, tady já teda hodím asi tím pádem taky tu support tower tam dozadu, jo. V tom případě teda support tower a witch tower bychom třeba mohli dát, poison enemies a ještě sheep tower si jednu koupíme. Takže, hele, support tower si hodí teda sem. Rovnou tam hodíme teda upgrade ten tisícovej a witch tower jsem chtěl dát sem. A ještě sem dáme Sheep Tower, tak, to bychom měli, tu Sheep Tower můžeme teda krásně upgradenout až do konce. To je všechno, že jo, a co ta Witch Tower? Nemůžeme jí upgradenout, 350 je increase damage, jasně, no, tak nemůžeme zatím. Nevadí to vůbec, hol, co se dá prostě dělat, teď kochuje prasata, koukám. Wow, tady to začíná se teda rozjíždět docela, ještě můžeme to tady pokrýt tady celý ty kráso, takže to bychom měli určitě pokrýt. Máme 600, takže bychom tady mohli dát třeba zase Sheep Tower, jo, taková ta klasika, Fire Tower, no, to bychom mohli nějak udělat, hele, počkej, takže dáme, co mám dát sakra, ale sem ty kráso, to vůbec nevím, hej. Tady dáme teda Sheep Tower, okej. A to ohnivý sem, ale nevím, co prostě dám sem, tady dám možná tu support zase jednu, jo. Možná i tady teda hodíme rovnou, hele, support je za 105, jo, tak to tady rovnou hodíme a je to tady hotový. Tak, rovnou můžeš dát další waveku. Waveka číslo 22, myslím si, že bude asi 25 wavek, uvidíme, jak to dopadne. Budu to tak trošičku doufat, že víc wavek nebude, ty krasou, ne. Tohle není moc dobrý, ale dobrý, neprošlo teda vůbec nic, což je dobrý. Což je velmi dobré, tohoto můžeme upgradenout. Tak, Fire Tower musíme taky upgradeovat pomalu. Ty kráso, díky bohu za to, že jsem to tady teda jako naházal, protože teďko tady vidíte, jak to tady najednou prostě začalo chodit jak u dementu, jo, prostě hrozně teďko tady chodí. Wow, mám tam zombíky s křídlama, jako vážně. Ale nedávají to ty krásy, abych se přiznal, začínají teda trpět celkem moje FPSka. Takže to se mi přestává celkem líbit. Hele, toho psa bychom teda mohli ještě upgradenout, dobrý.
Toho máme taky upgradenutýho a myslím si, že máme jakoby všechno jako upgradenutý na max. Krom teda těch prasat teda, jo. A ještě vičky, že jo, samozřejmě. Ty vičky taky musíme prostě nějak pomalu, ale jestli teda upgradeovat. Takže v pohodě. Prostě to musíme teďko tady nějak prostě přežít, dokovat. Oni budou prostě neustále chodit. 23. wavka, podle mě ještě dvě wavky a máme konec a bude třeba nějaký boss. Jestli bude nějaký boss, tak to bude hodně mega hustý, já to se těším. Tak, ukaž, ukaž, ukaž. Dáváme to úplně v klidu, úplně v klidu, ani se nezapotíme, ty kráso. Až budu mít 2000, tak dáme upgrade tady. Všichni neříkají mi, že chodí dokonce už i vidrové nebo co takovýho. Nepřijde mi, že by chodili vidrové, ale zatím to tak nevypadá, díky bohu za to. Jenom ty vidrské letonové chody, jejich furt neustále. Ajaj, hele, počkej, teď máme tady něco jako, že s tím zase, že můžou mi sebrat peníze, to jako tam jako brát nebudu. Ne, ne, ne. Tentokrát se nenechám nachytit. Jo, občas dneska nemůžu vůbec mluvit, jo. Nemůžu se dneska děje, ty krásy, to tady docela rozjížděli. Hele, máme 3000, takže rovnou vezmeme tady upgrade. Prasátko bylo vylepšené takhle. 5000 pro více strange zase. Takže potřebujeme ještě větší strange, aby jsme prostě měli ještě více peněz. Teda, no chápeme se, jo, větší damage by byl. Chce to zase poplet. No ale nevadí, nicméně, teďko tady teda chodí hodně creeperů. A zatím je jako v pohodě. Zatím je to v pohodě. A to je teda 25. wavka, stále pokračujeme dál. Dobře, no tak to jsem teda trošičku jako nečekal, že budeme stále pokračovat. Čekal jsem, co to je. Co to je? Ono to prochází, lidi. Co to je? Proč to prochází? Reálně nevím, co to je, ty krása. Počkej, máme tady nějaký další ty. Wither Tower, hele, dáme Wither Tower úplně totálně na konec, jo. Ty krása, to vypadá dobře, ale má teda slow, jo, na bíjení, což jako OK, jako v pohodě, jo, ale... Jako, jo, máme Wither Tower. Tak, hele, upgradeneme tady ještě prase. Jdeme teda dál. A pokračujeme. Musíme tu, ještě tuhle tu bičku taky musíme upgradenout. Musíme prostě vydělávat peníze, lidi, chápeme se. Musíme prostě vydělat prachy. Já koukám, že tohleto video je už 29 minut dlouhý. To se mi přestává líbit. To se mi fakt přestává líbit. Vím do lidi na to asi, že bychom teda dali asi 30 wavek, protože už mi to přijde trošičku divný, že nám tahle ta mapa jako neskončila, protože teď jsem se koukal na net a první wavka nebo první mapa má mít 20 wavek. Proč já mám 27? 27. už. To je nějaký divný, nepřijde vám to? No ale jako furt pokračujeme dál, jako jo, je možný, tam prostě to nějak třeba ještě jako upgradeli, já jsem se na začátku fakt jako nekoukal, jestli jako to má, kolik to má wavek, ale tak prostě jdeme dál, jo, prostě pokračujeme. A jinak ještě taky jsem zjistil, že tím healováním můžeme teda jim přidávat jakoby hit pointy, což v podstatě podle mě jako bude značit to, že jakoby budou dávat větší damage, si myslím. Jo, takže teď dává třeba 10 damage a zároveň to teda jako stojí prachy, jo, pro info. Stojí to peníze, takže ale bude to prostě daleko lepší, jo, prostě nebudou teď procházet tolik, jo. Chápeme se, Mám takový dojem, že teďko chcípnem, protože toho teďko, jestli to projde. Ty krásy, oni fakt potřebují toho vidra. Oni potřebují toho vidra. Protože všude prošli, takže ta Air Tower, ta mi přijde opět totálně k ničemu, já nevím prostě k čemu je. Takže ji asi prodáme a dáme tady teda vidra, jo, dáme tady lidi vidra. A uvidíme, jak to dopadne, takže vidr, OK. Vidr jeden tady, děkuji a rovnou můžeme teda, nemůžu ho upgradenout, ale můžeme dát samozřejmě hit point. Inkistu 25, 26, 7, 8, 9 a 10, no dám mu desítku, OK, pohoda, hele. Next wavka, další wavka. Takže doufám, že ten vidr to teda nějak bude dávat jako dobře, jestli ne, tak to bude pěkně špatný. A počkej, maximum level, to je tohoto, 6, 7, 8, 9, 10, dobrý, 8, 9, 10, dobrý, jestli jsme to tady krásně upgradeli. Můžeme si upgradenout vidra, tak jo, je upgradenutý, paráda, no a stejně to prochází. Stejně to lidi prochází, já si myslím, že mě stejně nakonec, teďko už máme waveku 30, jo,
ale jestli to po té 30. wavece neskončí, tak to asi ukončím i já sám, protože to fakt jako zvláštní, že to furt nechce ukončit se. Jo, nevím jako co to, jo, což na to wow, ok, tak dobrý, jo, asi tam bylo napsáno teda 30 wavek nakonec teda, nebo já jako nevím, ale počkej, dáme continue to lobby. Tak, vlezli jsme teda zpátky do lobiny a já si jdu teda kouknout, co to tam teda jako je, teda že to, proč to takhle jako je pozměněný, chápeme se. Hele, ok, wave 30, ok, 40, 50, a tady je 35, jo, takže to fakt jako zvýšili, ok, tak zajímavý, to je zajímavý. Takže lidi, tady to dneska asi ukončíme, doufám, že se vám video líbilo, pokud dejte like a my se uvidíme, když všichni příště u dalšího pokračování z téhletý minihry. Tak zatím, čus.